Ahoj, ahoj. Babička. My zdravíme všechny Vítám. příznivce Czech Dance Masters z obýváku. A taky jsme si pro vás připravili jednu takovou malou lekci pro ty úplně nejmenší pidi lidi, kteří měli vystoupit třeba poprvé na tanečním parketu. Jsme si to hodně užili, těšíme se na vaše videa a doufám, že se vám to bude líbit. Mějte se krásně. Pa, pa! Tak, naše sestava bude mít dvě osmičky. Jedna je úplně pro ty nejmenší pidi lidi, kteří teď mi skáčou po zádě. A ta druhá je určená pro ty starší. Tak půjdeme na to a zkusíme to dát nějakým způsobem dohromady. Tak, postavíme se. 5, 6, 7, 8 mlínek. A 3, 4, 5, 6, 7, 8 Raz, dva a 3, 4, 5, 6, 7, 8 Tak se mějte všichni krásně a hlavně buďte na sebe opatrní a všem přeju hodně zdraví. Mějte se, papa. Pa.